takové bylo přivítání našeho nového prezidenta v Bratislavě. Prezident se stal také čestným občanem hlavního města Slovenska. Ludvík Svoboda má ke Slovensku nejen vřelý osobní vztah, ale jeho návštěva měla i výrazný politický význam. Potom mezi sebou přivítali prezidenta členové předsednictva Slovenské národní rady a ústředního výboru komunistické strany Slovenska. Ludvík Svoboda v krátkém projevu řekl, že rád přijal pozvání a považoval za přirozené, že jeho první cesta mimo Prahu patří hlavnímu městu Slovenska.